Dobrý den, vážení a milí přátelé. Tak Bulka srdíčková se takhle jakoby jazyčkem čistí. Ona tady má papáničko, já jsem jí to dala dál schválně kvůli natáčení, ale dáme jí to blíž. A holčička krásná, princezna náramná, toho má za sebou opravdu mnoho. Do útulku přišla zubožená, bylo to velký, bylo to vážný a dospěli jsme až k tomu, že podstoupila transfuzi krve. A přátelé, ono, když kočička už musí podstoupit transfuzi krve, tak to samozřejmě znamená, má velký, obrovský význam a není na tom zvířátko dobře. Ona nám padla do velmi hluboké anémie baští. Ona jenom kouká, co tady dělám, ale my si to dotočíme, protože potřebujeme natočit videjko. Já ji to zkusím přiblížit a ona bude baštit. To je jasná zpráva, jasná věc. Tak, já Popo odstoupím, cítí se tam bezpečněji, takže baští vlastně v tom svém ochranném pásmu v přepravce s tím, že opravdu nám padla do té nejhlubší možné anémie a už jsme se obávali o její život, tak zjistili jsme navíc, že má zreaktivovanou formu toxoplasmózy a ona to holčička zvládla, takže máme z toho obrovskou radost. Řešíme samozřejmě další neduhy. My řešíme ku příkladu momentálně teď výraznější začervení a takové odčervení kočičky, která přijde do útulku zubožená, tak tam je potřeba opravdu postupovat velmi, velmi pomaličku, velmi, velmi obezřetně a zkrátka dobře postupovat tak, abychom zvířátku neublížili. Už také něco přibrala, já ji tady ruším, já to vím, ale zkrátka dobře natočit videjko natočíme. A ona to holčička vydrží, pomaličku si na nás zvyká, je úžasná, je krásná a velmi vás Kebulka zdraví. My se zase určitě ozveme, řekneme si ten její příběh, kdy opravdu vidíte to zvířátko, jak přijde úplně na kost vyhublé, teklo jí z nosánku, z očiček a bylo to velký. Prostě zkrátka dobře, jsme rádi, že jsme se posunuli vlastně až sem, až do toho, že ona schutí jí. Teďka ji ruším, takže mě tam pozoruje s tím, že určitě se budeme těšit na toho, až jednou bude moci opustit klícko a budeme doufat, že k tomu dojde, že se dočkáme, že bude šťastnou kočičkou, že třeba najde nový domov, uvidíme. A taky ona měla velký příběh v tom, že jí holčičku vídala paní, která vlastně chodila okolo, ona tam měla zázemíčko, měla tam boudičku postavenou, dostávala papání, ale paní viděla, že kočičce je ouvej a tak vlastně oslovila útulek s pomocí zvířátku nebo hému. A pro mě je to ještě výrazné a velké v tom, že a to byl člověk, vlastně, který nám dal o kočičce vědět, který sám na tom není dobře a tak dále. Takže to si někde řekneme, to je velký příběh. Mějte se krásně, děkujeme, nashledanou, ozveme se zase.